Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Příjemný, krásný, dobrý večer, dámy a pánové, zdraví vás Svítek na Svobodném vysílači CS. Korespondenční hlasování amerických voleb nám dalo nahlédnout do kuchyně globalistů, kteří v Rakousku o pár let dříve tento systém teprve zajížděli. Obrovská manipulace voleb není jenom tak a je třeba vychytat spoustu much pro zakrytí podvodu a manipulací. Stane se korespondenční hlasování i naší hudbou budoucnosti? Předsedkyně TOP 09 Markéta Pekarová Adamová už nedočkavě přispěchala s nadějí, že je to prý cesta, která nám ukazuje, jak to správně dělat i u nás. Strana, která se do sněmovny dostala během hodinového výpadku volebního systému díky podezřelým korespondenčním hlasům ze zahraničí, by zřejmě byla nejraději, aby k volbám nikdo nechodil a hlasy si mohli posílat sami. Až nás jejího vyjádření mrazí. Čeští piráti, kteří by snad chtěli elektronizovat i konzumaci měkkých návykových látek, jistě stouhou zavést korespondenční hlasování, nezůstanou pozadu. Stojí Česko na periférii globálních změn nebo přímo v jejím středu? Hrozí nám příští rok Sofiina volba při rozhodování, koho poslat do poslanecké sněmovny? Jsou politické strany ve skutečnosti fasádami pro 50 odstínů šedi globalizace? Mají lidé tendenci volit umírněné, rozbředlé prosystémové partaje, než riskovat nové neparlamentní formace, když žádné vlastenecké hnutí ve sněmovně neexistuje? Nejenom o tom si budeme povídat s novinářem, komentátorem, vysokoškolským pedagogem Petrem Žantovským a česko-anglickým spisovatelem, publicistou a překladatelem Benjaminem Kurasem. Tak, Petře, vítejte u nás, hezký večer. Dobrý večer. Pane Kurasi, taky vítejte, jsem rád, že jste tady. Hezký večer. Taky děkuju, taky dobrý večer. Jsme také rádi, že jste se k nám připojili i vy, milí posluchači, že vás máme takzvaně na palubě. Ovšem, doufám, že z toho, co budeme probírat, o čem si budeme povídat, nedostanete mořskou nemoc. I když vám tady můžeme slíbit, že se budeme pohybovat výlučně na pevnině tedy. Reminiscence amerických voleb nám ukázala hrozbu korespondenčního hlasování. Podle kvalifikovaných odhadů kolem 50% Američanů už odvolilo tímto způsobem ještě před začátkem samotného volebního úterý. Nicméně, protože žijeme v Česku, zaměříme se spíš na naše zeměpisné šířky. Petře, taková rozjezdová úvodní otázka. Myslíte, že Česká republika stojí na periferii, na okraji globálních změn vlivem naší vrozené, řekněme, nedůvěry, opatrnosti k neprověřeným a dostatečně nevyzkoušeným inovacím, metodám? To se odráží samozřejmě i v našem zdravém, střízlivém euroskepticismu. A nebo se naopak ocitáme v samotném epicentru, středu globálních změn, myslím na té politické úrovni. Petr Žantovský. Tak má to dvě fazety, ten problém, ta otázka. Za prvé, co to je ty moderní, globální, nevím, jak jste to všelijak nazval, trendy, kterých bychom se měli snad i držet. Já si myslím, že nejpoctivější je přiznat si, že jak si máme nějaké geopolitické postavení, máme nějaký umístění v té Evropě, vždycky jsme ho měli. A to je mezi Západem a Východem. To znamená, že my jsme na demarkační čáře a měli bychom to také náležitě, abych tak řekl, prodat. Měli bychom si toho vážit, měli bychom vědět, že je to dneska naše vlastně jediná devíza, že veškerý průmysl jsme rozkradli nebo rozprodali, rozdali, že vlastně už tady není moc nerostného bohatství. A jediné, co tady máme, kromě kulturního dědictví, je právě ta geopolitická poloha. A já mám takový pocit, že se prostě strašně snadno a lacino prodáváme komukoli, kdo si řekne a kdo na nás silněji dupne. Ať už to bylo z Vídně, nebo to bylo z Berlína, nebo to bylo z Moskvy, nebo je to teď někde z Bruselu a zase z Berlína. Mám takový pocit, a to s tím určitě souvisí, že trpíme jakýmsi komplexem méněcenosti, za což ostatně bych vinil tedy
prvního prezidenta po listopadového Václava Havla, který v nás vlastně tyhle ty komplexy probouzel a neustále nám opakoval, vy jste hloupí, vy jste neschopní, podívejte se na to Německo, jak jede, jak je to úžasný stát, tam se musíme učit a sami být skromný a malý tady, tak jako Čecháčkové. No tak to si myslím, že byl jako velmi silný náraz do sebevědomí národa. Pokud jsme předtím nějaký měli, tak mám takový pocit, že jsme ho silně ztratili. A to je právě ta cesta, možná jediná, jak se dívat rozumně na věci, které přicházejí, jak vy říkáte, z toho globálního světa. Já se obávám, pokud tvoříme to přemostění mezi východem a západem a zpět, tak na konci druhé světové války právě ty mosty byly první, které se podminovávaly, odstřelovaly, aby ten nepřítel nemohl přejet na druhou stranu, tak abychom nedopadli úplně stejně. Jenom taková podotázka. Tak to je otázka, jak se mojí mocnosti. Otázka je, jak dopadnou volby v Americe, protože ještě neskončily. A otázka je, jak se ty mocnosti domluví, ale já jsem nezaznamenal ani od Donalda Trumpa, ani od Vladimíra Putina žádné tendence stát se hegemonem v tom našem epicentru Česko, respektive slovenském. Byla tam nějaká dohoda mezi Gorbačovem a Bušem o tom, že se nebudou rozšiřovat územní nároky NATO a jiných podobných organizací, kterou samozřejmě Ukrajinci porušili, respektive Evropská unie ve spolupráci s ukrajinskými oligarchy to porušili a posunuli tu čáru až na Donbas. Nicméně to naše územní postavení by to nemělo ohrozit. Otázka je, jako, jak dopadnou ty americké volby a s čím půjde do boje Joe Biden. Benjamin Kuras, předsedkyně TOP 09 Markéta Adamová-Pekarová se už nechala slyšet, že americké korespondenční hlasování nám ukazuje cestu do budoucnosti, jak to správně dělat i u nás prý. Neobáváte se, že podobné politické strany a hnutí, byť se do sněmovny dostali spíše díky šťastné nebo možná i nešťastné náhodě, než silnému stabilnímu elektorátu, tak nás i proti naší vůli do středu toho globálního dění zatáhnou i z pozice toho korespondenčního volebního systému, ke kterému má speciálně TOP 09 a STAN od roku 2017 pozoruhodně blízko. Benjamin Kuras. No, já myslím, že na tom zmatku, který teďka panuje kolem výsledků nebo nevýsledků amerických voleb, díky právě nebo následkem těch korespondenčních, je to právě ukazuje na to, že u nás v Česku by to vůbec nebylo zapotřebí. Jednak proto, že ty vzdálenosti nejsou tak velké jako v Americe. V Americe samozřejmě je mnoho lokalit, kde nejsou ale volební místnosti a kde byste museli jet několik desítek nebo stovek kilometrů se k ním dostat. Takže tam to aspoň teoreticky to korespondenční hlasování mělo nějaké oprávnění. Ten výsledek, jak vidíme, je katastrofální. V Česku to vůbec nikdo nemá zapotřebí. Každá vesnice má svoje, když se tomu říkávalo, agitační střediska, si pamatuju ještě z dob hlubokého komunismu. Ta střediska nějakým způsobem pořád fungují, jsou ve školách většinou, takže ta volba osobním odevzdáním lístku je bezpečnější a mnohem tíže zkorumpovatelná. Takže prosím, nezavádějte to v Česku. Petr Žantovský, my se tady sice bavíme o korespondenčním hlasování, ale to může dospět až do plnohodnotných elektronických voleb. Nebudeme teď řešit nějaké technické zabezpečení a tak dále, ale čistě lidsky. Měl by si podle vás člověk v horizontu 2 až 4 let, protože nemáme jenom volby parlamentní, ale i krajské nebo komunální, ruku v ruce s třetinou senátu, zatím ještě eurovolby, uvidíme jak dlouho, měl by si tady člověk najít čas jít ovlivnit volby osobní návštěvou ve volební místnosti, než to sfouknout jedním kliknutím myši nebo zasláním dopisu. Nesnižuje to jaksi vážnost samotného přístupu člověka k volbám jako takovým, Petr Žantovský? Tak máte určitě pravdu. Ten volební akt, abych tak řekl, to je jeden ze základních demokratických rituálů. Jestliže my jako postmoderní společnost první, co obětujeme všechny ikony, všechny rituály, všechno, co je symbolické a věnujeme se jenom tomu mechanickému klikání, protože je to hold nejjednodušší a si vyhovuje to naší lenosti, tak potom z těch voleb vlastně vzniká jakýsi e-shop. A to si myslím, že není úplně důstojné. To je jedna věc. A druhá věc, ještě bych k tomu předchozímu řekl jednu věc. Uvědomme si, že Spojené státy žádné takové hlasování
ani elektronické, ani korespondenční neměly zapotřebí. A ty vzdálenosti jsou tam celou tu dobu stále stejné. Proto je tam ten systém volitelů. Jo? To znamená, že ten obyčejný volič, který jde někam vložit do urny ten svůj hlas, tak to má jaksi uspůsobené skrze ty volitele. Je to složitý systém, vychází z něj někdy takové jakoby zdánlivé paradoxy, že ten, který vítězný prezident dostane menší počet hlasů jako nominálně, jako v tom čistě číselném souhrnu, než ten poražený, ale je to díky tomuhle tomu přepočtovému systému nebo tomu volitelskému systému a já se nemohu zbavit dojmu, že i zavedení těch korespondenčních hlasování i všechny ty úvahy o tom internetovém hlasování jsou v podstatě motivovány jednou jedinou věcí, aby to bylo snadno manipulovatelné. Jestliže my nebo oni v Americe nedali ani deadline, do kdy tam mají přicházet lístky, uvědomme si, že oni mají stanovený, pokud se nemýlím, 18. listopadu. Ještě do 18. listopadu můžou chodit nějaké korespondenční lístky. No dát takhle široký interval časový, skoro 3 týdny na to korespondenční hlasování, ani to je živná půda pro manipulaci. Tam se dá způsobit úplně cokoliv. A ještě horší teda, jak jste říkal Vítku, s tím počítačem nebo online volením, to je samozřejmě ještě mnohem větší humus, abych tak řekl, pro to manipulování, protože to vám hackne každý malý dítě, který se jenom trošku orientuje v IT světě. Si vzpomínám malý příklad, moje dcera měla na gymnáziu vietnamskou studentku, děsně šikovnou a inteligentní holku a ve Vietnamu před nějakým, já nevím co, 6 lety nebo kdy, zavedli jakousi regulaci internetu, prostě dali tam nějakou technologickou bránu, nějaký firewall, aby se vietnamský občan nemohl dostat k určitým sektorům internetovým, bylo to z politických důvodů. No a když o tom holky mluvili, tak ta z toho Vietnamu, která tam má ještě kus rodiny a 10- nebo 11-letýho bráchu, tak říkala, hele, to je sranda, můj brácha to hacknul za 20 minut. Takže to jinými slovy, proč to říkám? Protože internetové volby nejsou volby. To už je jenom, to není ani tombola, to je letadlová hra, kterou někdo drží tam ten prst na spouště na začátku a na konci vypadne z kadlubu někdo, kdo je předem vytipovaný. A může to být paní Pekarová Adamová, nebo pan Fiala, nebo pan Bartoš, nebo všichni ty nadšenci pro ty inovace. Ale inovovat demokracii není třeba, jako není třeba jí dávat přívlastky. Socialistická, liberální, tamhle taková, lidová. Ne, demokracie je jenom jedna. A ta se vyznačuje mimo jiné teda svobodnými volbami a rovným přístupem člověka k ním. A jestliže někdo má hlasovat internetově, oni jsou schopni to zavíst jako plošně, protože je to banda bláznů. To nejsou odpovědní správci věcí obecných, co by člověk čekal od politiků. Ne, to je banda šílenců, který jsou schopni toto zavést jako povinnost. Jo, takže oni vás donutí vlastnit přístroj, který třeba nepotřebujete, nebo nechcete. To je jako s tím televizním poplatkem. Vy platíte za to, že máte doma nějakou televizi, v životě ji nemusíte pustit, stojí vám na ní kytka, na tý ploše toho, té staré obrazovky a máte to jako podstavec a platíte. Tak takhle budete kupovat prostě PCčko, budete povinně si muset aktualizovat, protože oni vám zase zruší, jako zrušili XPčka Windows, tak teď budou rušit sedmičky, podporu sedmiček a tak dále, a tak dále. Jste prostě v tu chvíli, jste rukojmi toho systému a ten systém si s vámi dělá úplně, co chce. Benjamin Kuras, co když ale namítneme, že díky těm elektronickým nebo korespondenčním volbám se rozhodne volit mnohem více lidí, díky tomu komfortu zůstat doma, než kdyby museli třeba v zimě nebo v dešti, anebo třeba naopak v horku se spocení potácet do volebních místností, tam by stávat frontu jako v masně nebo v zelenině, tak díky elektronickým nebo korespondenčním volbám by volilo mnohem více lidí. I když riskujeme, že by se z voleb stala rutina podobně třeba jako nákup v e-shopu, jak zmínil Petr Žantovský. Benjamin Kuras. Já bych jenom podepřel, podpořil to, co řekl předtím Petr.
Ty demokratické volby je něco, za co se národ, k čemu národ 20 let, vlastně 40 let se těšil, že jednou zase bude mít a konečně je má. Takže je to opravdu takový určitý rituál, který z té demokracie dělá nejenom něco formálního, ale opravdu něco lidsky, osobně, nejenom politicky, ale kulturně důležitého, a to, že člověk opravdu se obuje a ovleče a do toho deště těch, jo, to není nikde moc daleko v Česku, je to tak 10 minut, čtvrt hodiny pěšky na nejvýš autobusem a odevzdat tam ten lístek a podívat se na lidi, pozdravit se s lidma, pokecat s někým, kdo volí podobně, nebo... Aby vás třeba neobvinilo zase, že agitujete za někoho, jo, pozor. Ale... To se prý nesmí podle zákona. To je jedno, já za nikoho neagituju, já jenom říkám, vlažte si to, že ten rituálek tady máme a neseďte doma, je opravdu jít někam, ta volba je opravdu důležitý, jak Petr tomu říká, rituál, je to správně, je to rituál demokracie. Držme se ho a nedělejme z něho jenom nějakou technologickou věc, která je snadno manipulovatelná, i když to ještě nejsme v Americe u toho elektronického hlasování, jsme jenom u korespondenčního, ale tam nějaké počítačové systémy, tam ty hlasy sčítali, ty lístky. Teďka jsem se dočetl a já hodně teď bloumám po těch takzvaně politicky nekorektních anglických a amerických serverech, kde se uvádějí příklady softwaru nějakých, které přihazovaly dokonce automaticky Trumpovy hlasy na Bidenovi, nebo Trumpovy hlasy vyhazovaly, nebo nepočítali. A ano, to bylo tam... Michiganu, přesně tak, to jsem taky viděl. A teďka, dokonce to mělo nějaký název, který já si přesně nepamatuju, ale dokonce tam teďka, dneska jsem se dočetl, že tam někde fungovalo, udělal nějaký software, který byl dodán z Číny, a teď se dokonce debatuje o tom, jestli Čína nemanipulovala letošní volby. A dokonce tam byly, když se dovážely ty v noci ty lístky dodatečné už po skončení, kdy se mělo skončit odevzdávání, a dovážely se tam ve 4 hodiny v noci, kamiony přijížděly s novými obálkami, tak na těch obálkách prý byla značka nějaké té doručovací firmy, která má centrum v Číně. Sice funguje ve Spojených státech jako DHL nebo podobně, ale má centrum v Číně. Takže už ten systém, že to vůbec to korespondenční hlasování bylo povoleno, umožňuje takovou spoustu skutečných nebo vymyšlených nebo sfantazírovaných možností a hrozeb, že to prostě nestojí za to. Je lépe opravdu... Každý přijde. Potom samozřejmě byly tam ty hlasy, kdy korespondenčně mohl hlasovat člověk jednou korespondenčně a pak taky mohl tam jít po druhé hlasovat ještě dodatečně osobně. To jako podle zákona by pak měl ten jeho korespondenční hlas byl zrušen, jenomže kdo ho má dohledávat, že kolik těch statisíců takových lidí možná bylo. Takže opravdu zůstaňme u toho hlasování osobního. A když teda někdo nemůže a jsou třeba uvázáni na lůžko, tak přece jsou ty akce, kdy dovezou urnu až domů. To je místo Russia Gate, tady budeme mít China Gate, máme se ještě možná na co těšit. Jenom takový lehce humorný nebo tragikomický. Když vyhlásili ty první výsledky s vítězným Bidenem, tak já jsem jednomu příteli napsal, že se tak jako zamýšlím nad tím, kam zmizely ty kremelští šváby a že všechny dosavadní volby v Polsku, v Maďarsku, v Česku, všude možně manipuloval Kreml. Jako kde teď zaspal jako ten Kreml a jak to je možné, že prostě to dopadlo takové, jak to dopadlo. No a dostal jsem mi odpovědi, že tentokrát to měli v ruce, jak kdyby vám to ten člověk četl z úst, že tentokrát to měli v ruce Číňani a že tedy jaksi dodali lepší software, jinými slovy, hackerský. A já bych to teda uvedl do jistého reálu. Ono to samozřejmě může vypadat jako konspirační teorie, ale já bych to podepsal fakty. Uvědomme si, že Čína je stát, který vlastní velký majetky ve Spojených státech. Čína byl první země, nebo jedna z prvních zemí, kam odjel ve svém prvním mandátu prezident Barack Obama a přivezl odtamtud 2 biliony. Není to v tom anglickém billions, jako miliarda, opravdu biliony
dolarů půjčky z Číny. Čína má Ameriku podvázanou finančně. Neskutečným způsobem vstoupila do některých polostátních firm, tuším General Electric nebo něco takového, to zase nechci šířit, to nevím úplně teď z hlavy přesně, ale vím, že k těm majetkovým vstupům tam docházelo, stejně jako dochází k ním ve střední Evropě. Málo kdo třeba ví, že většinu té takzvané obilnice Evropy na Ukrajině, té černozemě úrodné, vlastní Číňani, čínské firmy, čínské subjekty. To se prostě neví, jo, a Čína expanduje pomalu, ale jistě ekonomicky. A to, že si teď podvázala Ameriku díky Obamovi a jeho neschopnosti, totální neschopnosti řídit ekonomiku a rozhodovat se hlavou a ne nějakým jiným orgánem, tak to je skutečná hrozba. Já jako nemám Čínu za hrozbu, jak je líčena v našich trapných médiích, typu Forum 24 a Hlídací pes a podobně. Ne, pro mě je Čína opravdu vážný subjekt, který vážně směřuje k světovládě. To není tak, že oni budou teď ty jejich, já nevím, podruhé miliardy Číňanů, že teď přejde přes Evropu a kam čínská noha stoupí, tam tráva nevyroste, protože by nás prostě utloklo čepicema samozřejmě díky těm počtům. Ale to není ten důvod, proč se bát nebo obávat nebo vnímat to citlivě, ten čínský problém. Ten čínský problém má ekonomický zázemí a to je mnohem silnější a řekl bych dlouhodoběji působící. Petr Šantovský a Benjamin Kura jsou hosty u nás na Svobodném vysílači. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, písnička je na cestě a po ní budeme pokračovat dále v naší debatě. Zůstaňte s námi, příjemný večer. Máme po písničce, zdravím vás tu opět zpátky, od mikrofonu vás vítá Vítek na Svobodném vysílači a spolu se mnou nás naším večerním vysíláním provází novinář, komentátor, vysokoškolský pedagog Petr Šantovský a česko-anglický spisovatel, publicista a překladatel Benjamin Kuras. Petr Šantovský, na tom politickém pelotonu speciálně tedy v České republice vidíme různé politické celky, které se snaží prosazovat určitou ideologii, na veřejnosti působit barevně, jaksi odlišně od ostatních oponentů. Ale v tom zákulisí zjišťujeme, že jde vesměs o globálně orientované celky, i když se to snaží maskovat tou tradiční, řekněme, pravolevou optikou. Ale ve skutečnosti jde o různých 50 odstínů šedi, více či méně globálně orientovaných jednolitých celků, které se podřizují té globální agendě. I když jedni to umí maskovat velmi dovedně a obratně, na rozdíl třeba od jiných, kteří to třeba ani vlastně maskovat nechtějí, Petr Šantovský. No Vítku, vy jste mě zase nahrál na jeden takový tragikomickou smeč. 50 odstíny šedi, to byl, pokud se nemýlím, takový soft pornografický film. Jo. A to by nám jakoby napovídalo, kdože jsou ti účastníci tohoto mače z 50 odstíny šedi, co to je vlastně za osoby a já to nebudu nazývat. Myslím, že každý, kdo chce, tak rozumí. Ne tak jako teď vážně. Ta česká politická scéna je totálně v rozpadu. Když to vezmeme per partes, ODS se stala středovou, centristickou, proevropskou, v podstatě poslušnou partají, která sebrala zpátky od topky ty hlasy, o které přišla ve volbách v roce 2013. Takže se jedná vlastně stále o stejné voliče. TOP a ODS jsou jeden voličský elektorát. Já si vzpomínám, někdy v roce 2006 jsem ještě v té době se kamarádil s člověkem jménem Mirek Topolánek, on se potom stal předsedou vlády a lehce ujítla, abych tak řekl. No. Ono s některým předsedou vlády se prostě nedá kamarádit. Ale to je jiná věc. Pan Dalík, to nevadí. Tak, a já si vzpomínám, že Mirek mi tehdy říkal, a já jsem na něj velmi zle zahlížel a velmi jsme se o to dohadovali, že by rád z ODS udělal něco jako Aznar z těch frankistů bývalých ve Španělsku, takovou centristickou stranu, takový to catch-all party. A já mu říkám, neblázni, ale to se ti z toho vytratí ta podstata, proč ODS vzniká a proč jí lidé volili. To nebylo jenom kvůli charismatickému knírku Václava Klause, ač to také na mnoze. Ale bylo to proto, že ta strana přinášela konzervativní hodnoty a lpěla na nich. Když toto rozpustíš v nějakým amalgámu, tak možná budeš mít nominálně víc voličů v jedných volbách, taky měl 2006, byl nejvyšší volební výsledek pro ODS v jejich dějinách, 36% tuším.
Ale jako opustíš tu ideovou základnu. A tehdy byla taková představa, že proto vlastně vznikne TOP 09, aby sebrala takové ty konzervativnější, takové ty více napravo stojící voliče a s tou ODSkou udělala nějaký konglomerát. Trošku podobně, jako to bylo začátkem 90. let, když ODS sfuzovala s KDS, Křesťansko-demokratickou stranou Václava Bendy, posléze Ivana Pilipa, a sebrala vlastně ty část těch křesťanských voličů, kteří nechtěli volit ty centristické lidovce. To dávalo určitý smysl. Možná, že by určitý smysl dával i ten Topolánkův deal, kdyby se povedl. Oni se potom nějak asi s panem Kalouskem nedohodli přímě a TOP 09 v podstatě zlikvidovala volebně ODSku do já nevím, pár let, do 4 let od svého vzniku a vygumovala je z významu. Dneska se to vrátilo, ODS má ta procenta, která má, ale to jsou taková ta nejistá procenta. To se týká úplně stejně subjektů, jako je STAN, jako je KDU ČSL. To jsou nejistá procenta, protože možná ještě lidovci, že mají někde ty tradiční voliče na Jižní Moravě, ale na to už bych také nespoléhal. To už podle mě na parlament příští rok nebude, když se budou chovat tak, jak se chovají dneska, co je na nich křesťanského, že ano? Když se podíváme na jejich praktickou politiku, tak já tam žádné křesťanství nevidím. Což by měl být ten důvod, proč by je měl člověk volit, je-li křesťan. A takhle to bychom si mohli vzít vlastně celou tu politickou scénu a vidíme tam několik společných prvků. Amatérismus, neumětelství, prospěchářství, pokorná odevzdanost evropským regulacím a pokynům. A nejvíc mě to, musím říct, jako šokovalo u Pirátů, protože Piráti přišli s programem, který měl oslovit mladé. To znamená, my jsme nekonformní, my tady bojujeme proti kopírovacímu monopolu, proti zneužívání a vykořisťování na základě autorských práv v tom digitálním průmyslu a ještě chceme legalizovat marihuanu, aby jsme si mohli při schůzi dát čouda. Tak to byla taková ta základní ideologická výbava Pirátů, když vstupovali poprvé před nějakými 11 lety před voliče nebo před veřejnost. A jako je to sice jako excentrický program, ale dalo se pochopit, že ho teda nasadili, když chtěli získat takové ty pravovoliče a mladé lidi 19 leté a podobně. To jako jim celkem i dokonce vyšlo. No a teď se podívejme na realitu. Podívejme se na to, jak se Pirátská strana chová v reálu. Chová se tak, jako že je to odnož nějaké EPP nebo něčeho takového, jako frakce evropské takové té liberální středové koalice. A teď vlastně slyšíte pana Bartoše nebo jiné představitele té strany, když jim někdo položí otázku, a jaký na tu věc, ten nějaký konkrétní problém, máte názor vy, Piráti. A on vám na to naprosto s hrdým čelem řekne, no my musíme počkat, jaké stanovisko zaujme Evropa a pak se toho budeme držet. Tak to jsem si říkal, to je krajský výbor KSČ v 70. letech, který čeká, až co přijde z centra nebo z Moskvy a pak se toho drží. Dopadly velmi bídně, jo. Takže tím chci jenom uzavřít poslední, pardon, půvěta, že ta naše politická scéna je velmi špatná. Vlastně tady není na výběr. Když pominu SPD, které má také své mouchy, ale je to vlastně asi dneska jediná strana, která se drží trošku svého kopyta a má nějakou jasnou čitelnou ideologii, byť těch témat nemá mnoho, ale některá jsou opravdu zásadní, jako třeba všeobecné referendum. Benjamin Kuras, jak vy hodnotíte rozložení politických stran a hnutí v Česku z toho zákulisního hlediska především, protože my tady nejsme od toho, abychom hodnotili velkohubá prohlášení nějakých politických figur, exponentů, marionet a tak dále, ale abychom se snažili nahlížet pod ten povrch. Nepřijde vám, že politická scéna u nás se čím dále tím více stává jednotvárným celkem s nějakými drobnými niancemi, odchylkami, ale v těch zásadních aspektech se všechny víceméně shodují, protože i zájmy a možnosti elit se posunuly do té globální roviny. Takže tu máme jakousi moderní vládu jedné strany, byť těch stran je v reálu 5-10, je jednokolik. Benjamin Kuras.
Já se na to podívám z druhého konce a to je štěpení. Když se rozpadlo občanské fórum, tak vznikly dvě jasné strany. Na pravici byla ODS, na levici byla sociální demokracie a ODS se začala štěpit kvůli osobním nezhodám, napřed to byla ODA, pak to byla Unie svobody, která se odtrhla, pak když to Topolánek tu stranu utáhnul někam jinam, než původně Klaus a těti, co začínali s ní zamýšleli, tak se odtrhli svobodní, na nichž já jsem spolupracoval jako jeden ze zakladatelů. Jakoby to nestačilo, od svobodných se pak odtrhl Petr Hampl s tím, s, no, jak se to jmenovalo? Martinem Kurvičkou. No, s ta... Petr Machel. Alternativa Apache. Vedle toho pak vznikli Realisté, k nímž já jsem se taky na chvilku přidal a utrhl jsem si ostudu se 7,5% v senátních volbách. No a teďka se odtrhla další od ODS, další frakce, z které vznikla Trikolora. A je to pořád, to jsou argumenty, které v normálních zemích, jako je Británie nebo Německo, se řeší v rámci té jedné strany. V konzervativní straně se frakce různé poperou, proevropská, protievropská, nakonec se dohodnou, že teda jdou jedním nebo druhým směrem, ale zůstanou pod jednou střechou. Takže právě, že u nás možná třeba selhala ta demokracie uvnitř těch stran z pozice tedy zabetonovaných, zkostnatělých pozic toho vedení, které si nepřipouští jakoukoliv kritiku, a to je možná právě chyba vedení těch velkých stran. No, ono, od té doby, co odešel Klaus z ODS, tak vlastně ono žádné vedení v těch různých stranách není pozorovat. Tam nevidíte žádné velké osobnosti, které by tu stranu táhly tím nebo oním směrem. A to je možná tím, že ty rozpory nebo rozbroje nebo ideové konflikty, které vznikaly, z nichž potom se odštěpovaly různé strany od té jedné, kdyby se bývalo vytříbilo a pořádně pohádalo to všecko osazenstvo té jedné velké strany, tak by z té strany nakonec možná byla nějaká silnější, zase 30 a více možná procentová strana, která by mohla opravdu znovu vládnout, ale já tady nevidím žádnou stranu, která by mohla vládnout a nakonec nám nezbývá nic jiného, než se spokojit s Babišem, který aspoň drží ilegální imigraci venku. Petr Žantovský, když trochu zašilháme do Ameriky, ale jenom proto, abychom to společenské klima, atmosféru porovnali s tou naší českou. Myslíte, že neustálá hra médií na černého a na bílého, neustálé označování koho si za populistu, demagoga, rasistu, šovinistu, extremistu, však to všichni známe, takže touto rozmíchávanou atmosférou médií vlastně nutí lidi k tomu, aby měli strach a obavy hlásit se k tomu, koho volí. Můžeme to třeba vidět u Andreje Babiše, kterého pan Kurac zmínil, jak proti němu vedou hysterickou antikampaně po dobu několik let, prakticky nepřetržitě, stále na ně něco vytahují, zatímco ostatní partaje, které tu 30 let kradly, tunelovaly, jsou najednou čisté, na ně se nic nevytahuje. Jediným zloduchem je Andrej Babiš, ostatní jsou svatí. Tak potom si média a průzkumové agentury stěžují, že hnutí ANO volí neviditelní lidé. No bodejť by ne, když se lidé díky takové vyhecované atmosféře médií bojí přiznat, že volí třeba Andreje Babiše. A stejné to bylo třeba s Donaldem Trumpem ve Spojených státech. Prostě média vytváří takovou atmosféru strachu veřejně přiznat, koho volíme. Cítíte to podobně, Petr Žantovský? Tak samozřejmě, vy jste teď přesně na příkladech definoval manipulační techniku, jednu ze základních manipulačních technik, která se jmenuje spirála mlčení a spočívá v tom, že vy, i když máte disentní odlišný názor než to, co se říká kolem vás a je traktováno jako předepsaný a povolený a jediný povolený oficiální názor, tak i když vy máte jiný, protože máte třeba víc informací nebo víc rozumu a umíte si vydefinovat postoj ke světu jinak, tak vy ho zamlčíte, vy ho prostě neřeknete. Prostě proto, že byste byl vyobcován z vaší sociální bubliny, jak je dneska modní říkat. A týká se to hodně novinářů. Já znám řadu lidí v české televizi, v českém rozhlase, které působí, ty instituce působí dneska velice devastujícím způsobem z hlediska toho,
té plurality, možné plurality názorů. Prosazuje se tam uniformní postoj ke světu a k politice a k politikům a tak dále. Ale já znám řadu lidí v těch institucích a potažmo v soukromých médiích, kteří mají jiný názor, kteří vědí, jak se některé věci mají, vědí to lépe než ty jednoduché, řekněme, návody a vysvětlivky, které tak jako všichni ostatní pouštějí do veřejnosti. Oni to vědí, ale oni to neřeknou, protože by přišli o fleka a v druhé fázi by byly na černý listině v celé mediální krajině, protože ten novinářský ta tlupa těch politických novinářů, to se netýká až toho exportáků třeba, nebo kulturních novinářů a tak dále, ale mluvíme jenom o těch politických, tak ta je velice homogenní a drží se prostě zuby nechty takhle pohromadě a běda, když vystrčíte nos a řeknete, ale to něco tady by mohlo být trošinku jinak, už se tam všichni zpozorní a už na vás ukazují, že jste ten kazi svět a jak se říkal, stávku kas a takovéhle. Jo, a v tu chvíli dostanete stigma a už nikdy se nedokážete vrátit do toho vlastně privilegovaného prostředí těch mainstreamových médií. Pak jste teda odkázan na nějaký internety, ale tam jste teda sociálně, ekonomicky na 10% reálů, na který jste byl zvyklý. Takže to je hrozně triviální manipulační technika, která se používá a kterou se drží vlastně kritické hlasy za zdí. To funguje. Ještě jedna poznámka k tomu, co jste říkal z té Ameriky. Tady je ještě jedna strašně společná, velmi devastující a destruktivní tendence a to je to dělení právě, jak jste říkal, na černou a bílou. To konec konců máme tady, už jsem jednou zmiňoval pana prezidenta Havla, tak ho zmíním ještě jednou. To začalo heslem pravda a láska musí zvítězit nad lží a nenávistí. Prostě máme tady nějakou jasně definovanou pravdu a lásku, to je to dobro, ta bílá. Ani a jasně definovanou lež a nenávist, to je ta černá. Ale kdo rozhodne, co je pravda a láska a co je lež a nenávist? No přece nějaký panovník, třeba Václav Havel, nebo někdo tak dobrý jako skoro tak dobrý jako on, nebo nějaká tlupa politická, která se chytí týhle vlajky, protože držet vlajku je pohodlné. Ale jak říkával můj bohužel už nežijící přítel, detektivkář a spisovatel Václav Erben, teď mi osazenstvo promine jedno slovo té citace, to se nedá říct jinak. On vždycky říkal, když vlaje prápor, je rozum v prdeli. A to je svatá věta. Já myslím, že po to se můžeme všichni podepsat. Možná Miloš Vystrčil rozhoduje o tom, co je pravda a láska v Tajvanu, ale to se necháme podat. Benjamin Kuras. Vy určitě pamatujete tu vypjatou dobu v roce 2016, kdy ve Velké Británii probíhala kampaň Brexit ano či ne. Takové dvě podotázky na vás. Plnila BBC, veřejnoprávní BBC, tu veřejnou úlohu nestranné artikulace názorů obou táborů, toho proevropského nebo protievropského, nebo už je BBC spíše, řekněme, aktivistické médium, podobně jako spacáková Česká televize. A druhá taková podotázka, zaznamenal jste tehdy i vy obavy běžných Angličanů pod tou propagandou, strach veřejně projevit jejich protiunijní postoj, že budou volit pro Brexit, že se také obávali, aby nebyli označeni za extrémisty nebo protievropské nacionalisty, že jde prostě o rozdmíchávanou atmosféru korporátními médii. Je jedno, jestli veřejnými nebo soukromými. Benjamin Kuras. Jste na mě hodil několik otázek, zároveň já začnu od sebe. Tím, že jsem se přiznával u svých kamarádů, že teda volím pro Brexit a že si myslím, že by Británie měla z toho evropského jaha, jsem to tehdy nazval, odejít, tak jsem ztratil spoustu kamarádů takových těch liberálně, třeba i konzervativněji smýšlejících, ale spíš tady liberálně a doleva. Tam se nějak začala se štěpit spousta přátelství a dokonce i uvnitř rodin. BBC, jak jste se zeptal, samozřejmě jako instituce, sama jako instituce nebyla, nestranila jednomu či druhému, ale stalo se mezi tím to, že velká většina těch redaktorů a moderátorů byla už odchována těmi liberálně demokraticko doleva směřujícími trendy britských univerzit. Takže ta
ta tendence k tomu, dokonce ta už se projevila už i uvnitř konzervativní strany, když se podíváte na to, jak mluvila třeba Mayová, když říkala třeba, když i po třeba nějakém teroristickém útoku, když říkala, my všichni společně to uděláme, my společně. A když vám někdo řekne, my musíme společně něco dělat, tak, jak říkal už Petr, tak už tady vlastně nastolujete zase jeden nějaký správný názor, který my všichni společně musíme podpořit. Totéž dneska slyšíte od Bidena, už teď říká, ačkoliv ještě nebyl vůbec legálně zvolen, protože legálně bude zvolen teprve, až to vyhlásí kongres, nejenom až to vyhlásí ti volitelé, ale až to vyhlásí kongres, to znamená někdy až začátkem ledna, tak on už se teďka prohlásil za prezidenta, jakoby zvoleného, president-elect, a už hovoří o tom, jak budeme hojit rány a všichni se budeme sjednocovat, to znamená budeme vymicovat trumpismus, jak už někteří uvádějí, trumpismus a trumpisty, kteří ho podpořili, a některé, jako třeba Ortezova, už říkají, no máme, už víme, kdo to jsou, a tyhle ty lidi, kteří podpořili Trumpa, nesmějí být v žádných veřejných institucích a podobně, a už to jako už začínají pomalu čistky takové, takže no, dokonce Nancy Pelosiová, pardon, že vás přerušuju, ale šéfka sněmovny reprezentantů dolní komory amerického kongresu Nancy Pelosiová dokonce chce vypracovávat seznamy takzvaných Trumpových patolízalů, když to tak přeložíme, jo. A oni chtějí šířit právě tu pravdu, lásku a to dobro. No přesně, a ty seznamy už existují. Spojovat společnost. Ty seznamy už, no to je ono. A takže když někdo hovoří o tom, že musíme být jednotní, anebo všichni společně něco, tak už honem dávat pozor, to je poplašné znamení počínající nebo přinejmenším zamýšlené totalitní změny. Takzvané, to, jak tomu Obama říkal, fundamentální transformace Ameriky, k níž se teď samozřejmě Bidenova a hlavně to levé křídlo, které si ho tam nastrčilo jako šidítko na ty ještě liberálně myslící podpůrce demokratů, kteří se snaží nevidět, že ta demokratická strana byla unesena hodně do marxistické levice. Petr Žantovský, když porovnáme střídání demokratů a republikánů v amerických volbách, kdy tradičně demokraté by měli bojovat za práva těch běžných pracujících Američanů, dnes ale vidíme, že mají spíš blíže k rozvratu, k chaosu, Antifie, Black Lives Matter, multikulturním modelům různých gender transformátorů a tak dále. Něco podobného jako naše ČSSD. Ale když porovnáme ten americký a český systém politického souboje, i když teď asi porovnáváme možná neporovnatelné, jo, ale má vůbec americký volič šanci vymanit se z toho sevření jako v kleštích, buď republikáni, anebo demokraté a nic jiného. Nepřijde vám to ještě daleko okleštěnější forma určování politiky vítězů volebních klání, než třeba u nás v České republice, Petr Žantovský? Tak to je otázka volebního systému. V Americe funguje většinový volební systém, který je převzatý z Velké Británie, z britské tradice, logicky, kde Whigové a Toryové prostě působí stovky let a jsou to dva pilíře britské demokracie, lejbristi, respektive konzervativci, vždycky mají hegemonní postavení a platí ona okřídlená věta, vítěz bere vše. A já si myslím, že je to správně, protože tahle ta věta zavazuje vítěze k odpovědnosti. Protože on bude jediný potom na pranýři, kdo bude fackován a mlácen za to, co se mu nepovedlo, nebo kde něco podcenil, nebo kde konal špatně. A to já si myslím, že je poctivý systém a jsem velmi nerad, že u nás není. Tady byl podniknut v roce 2000 pokus za takzvané opoziční smlouvy na základě dohody ODS a ČSSD změnit volební systém a prosadit do něj, ani ne na většinový, ale prosadit do něj většinové prvky v mnohem větší míře, než jsou dneska. To znamená, že by se z politiky vytratily takové ty nízkoprocentní partičky kariéristů a avanturistů, kteří jejich jediná kvalifikace je, že mají velké kudrnaté černé hlavy nebo nějaké jiné takové vnější znaky a vlastně nic ideově nepřinášejí, nic neznamenají, nespestřují tu ideologickou, ideovou nabídku. No a potíž je v tom, že to tehdy po třetího, musím jmenovat Václav Havel, napadl u ústavního soudu a ústavní soud ten zákon, který už prošel
parlamentem, tak ho zrušil. A v tu chvíli jsme si zadělali na celou tu průběžnou a permanentní vládní krizi, ve které od roku 2002 jsme. Když si vezmeme ty jednotlivé vlády, Špidlova vláda, Grossova vláda, Paroubkova vláda, Nečasova vláda, i ta Topolánková zdánlivě silná, tak tam měli prostě nějaké zelené, s nimiž dělali solární kšefty a využívali jejich procenta na to, aby byly nesestřelitelní. To všechno byla jenom profání politika k sebe, zabetonování se v ní, ale nebyla to služba obci, o tom já mluvím. Jestliže máte většinový systém, berete vše, ale za všechno odpovídáte. A já si myslím, že je to poctivý. Možná i ta Topolánková vláda, jakkoliv se mohla zdát být silnou, tak měla i tu křehkou stránku v podobě Mělčáka a Pohanky, kteří vlastně přeběhli v roce 2006 na sklonku tohoto roku. V podstatě oni měli 101, snad mám takový pocit koalici, velmi, velmi křehkou, ale za to byli jednotní, to se musí nechat. Benjamin Kuras, když porovnáte situaci ve Velké Británii, kde dominantní změny tvoří labristé versus konzervativci, jak nadnesl Petr, samozřejmě jsou tu i menší strany jako UKIP, Nigel Farage a tak dále, ale ten britský jednokolový většinový volební systém ve stylu vítěz bere vše, na rozdíl od těch poměrných systémů v Evropě, kde se musí pracně dohadovat ta koalice a vůbec není jisté, že vítěz tu koalici bude schopný skutečně sestavit. Takže ten britský systém je férovější, jak řekl Petr, kdo vyhraje, tak prostě získá automaticky převahu, nemusí složitě sjednávat ty koalice a ustupovat z těch programových bodů v rámci kompromisu a tak dále, anebo naopak ten systém válcuje demokracii podle jiného hlediska, kdy ten, kdo dostal nejvíc hlasů, jde do Westminsteru, i kdyby ten rozdíl mezi prvním a druhým kandidátem byl minimální. Benjamin Kuras. No tak na úrovni jednotlivých obvodů, ten, kdo vyhraje, má nejvíc hlasů, třeba i o jeden, tak jde do parlamentu, ale ten systém těch dvou stran přestal fungovat, když vznikla ta vlastně třetí strana liberální, která se spojila jednak z existujících liberálů a jednak z odpadlíků z liberistické strany, která se posunula příliš doleva. Tam vznikla pak ta banda čtyř, kteří se stali sociální demokraty a pak se spojili s liberály. Jak jsme viděli za Camerona, tak konzervativci nebo žádná z obou z velkých stran nemohla vytvořit vládu bez toho spojení v koalici s liberály, která posunula, řekl bych, celou konzervativní stranu a konzervativní politiku směrem doleva, čili více do středu než zprava, protože k tomu byla nucena tou liberální složkou své vlády. Takže od Camerona se i konzervativní strana už nemůže označovat 100% za konzervativní ve smyslu, jaký jsme znali ještě za Thatcherové nebo ještě Majora. Nýbrž je už posunutá, a už to vidíme třeba i na Borisovi, který je taky spíš liberál než konzervativec v mnohém. Takže ten systém těch dvou stran, ano, funguje, jako je v Americe, pořád zřejmě funguje jedna strana, je, a teď se to tam dělí, která je dobrá, která je zlá. Ale v té Británii se vždycky bralo, že obě jsou svým způsobem dobré pro demokratické pokračování britské politiky. Ten extremismus se projevil teprve teď v posledních letech v labouristické straně, kde tedy za Corbyna se nastoupil podobný, čemu říkáme neomarxismus, jako v té demokratické straně, ale i ta konzervativní strana, jak říkám, přestala být konzervativní a posunula se do leva, čili do středu. Do takové míry, že i ten odpadlík Nigel Farage, který de facto zůstal jediným konzervativcem skutečným v britské politice, tak ten byl nakonec vyšachován do jakéhosi extrému. Čili to, co kdysi bylo standardní konzervatismus, se dneska pokládá za pravicový extrém. Petr Žantovský.
Já jsem chtěl dodat k té věci jednu poznámku. On o tom docela často mluvívá pan prezident Klaus, že vlastně katastrofální rozpad politiky, který vidíme nejenom u nás, ale vlastně i v Evropě a jak Ben říkal, také v té Velké Británii určitým způsobem, je způsoben tím, že politika se odideologizovává, ošklivé slovo, ztrácí ideologickou podstatu. Protože se z ní stává, tak jak to říkal Mirek Topolánek, hrdě to říkal tehdy, že politika je v podstatě jako řízení SROčka nebo soukromé privátní obchodní firmy. Podobně se k politice chová pan premiér Babiš, protože k tomu má ten genus podnikatele a on nemá genus ideologa. Když bych si položil otázku, jaký má hnutí ANO nebo pan Babiš názor na zahraniční politiku, já nevím. Já jsem od nich nikdy nic celistého zahraničně politicky jaksi názorového neslyšel. A takhle bych se mohl ptát i na další sektory politiky a zjistím, že oni mají pregnantní názor na rozpočtovou politiku, vědí, co chtějí dělat v ekonomice, může se to někomu líbit, někomu ne. To je vedlejší, ale vědí to a dělají to, ale nebo se snaží to dělat, se čím síly stačí, ale ty ostatní sektory nechávají, ty myšlenkové sektory, ta podstata, ten grunt politiky je přece v hájení určitých hodnot. A teď prosím nemyslím evropské hodnoty Jakuba Jandy. Teď myslím opravdové hodnoty, hodnotové rámce, ze kterých ta, která strana nebo ideologie vznikla. Přeci Whigové i Toryové vznikly na základě nějakých hodnot, tak Whigové drželi ty dělnické, ty sociálně orientované hodnoty. Toryové byly stranou před stranou konzervativců, kteří také drželi nějaké hodnoty. Mně se třeba líbí konzervativní teze, že každá změna je k horšímu. To je úžasná věta, kterou když si domyslíte do důsledku, tak zjistíte, že máte vlastně pravdu. V důsledku. Může se to projevit až v dlouhodobém horizontu. A jakmile se vám z politiky vytratí ty zásadní hodnotové rámce, tak vlastně ji děláte opravdu jenom jako SROčko. Jenom, aby prostě nějaké peníze odešly, nějaké přišly, někomu odešly, někomu neodešly, někomu nepřišly, někomu přišly. Je to jenom přehazování peněz z kapsy do kapsy a případně odevzdávání desátků do Bruselu nebo smluvním partnerům nebo někomu. Ale to není politika, to je tržnice. Benjamin Kuras a Petr Žantovský jsou hosty na Svobodném vysílači. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, písnička je na cestě a po ní pokračujeme. Hezký večer. Vítek vás zdraví od mikrofonu, spolu se mnou je tu novinář, komentátor, vysokoškolský pedagog Petr Žantovský a česko-anglický spisovatel, publicista a překladatel Benjamin Kuras. My vás zdravíme ze Svobodného vysílače. Vraťme se zpátky do Česka. Petr Žantovský, do jaké míry jsou podle vás Češi ochotní riskovat volbu nějaké neparlamentní strany nebo hnutí, a nebo i navzdory tomu, že lidé ztratili důvěru ke všem parlamentním celkům. I tak nakonec Češi mají tendenci volit umírněnost, rozbředlost, ověřené status quo a jednoduše středové provařené systémové partaje, které odsuzují energická řešení. Byť jste říkal, že tu je mnoho, řekněme, oportunistů, kariéristů, kteří se drží na těch 5-6-7%, tím většinovým systémem by vlastně tu svou možnost ztratili, jakým způsobem ovlivňovat politiku nebo být takzvaným jazyčkem na vahách v rámci utvářených koalic, viz třeba Bursíkovi zelení v Topolánkově vládě, které jsme zmiňovali a tak dále. Ale přece jenom myslíte, že lidé mají spíše sklon i navzdory tomu, že s nimi nesouhlasí, že je znají, že ví, co jsou zač, tak přece jenom na konci jak si uhnout a stejně pořád volit, buď pokud to opravdu zjednodušíme, ODS anebo ČSSD? Tak já myslím, že tohle už neplatí. Určitě to neplatí v případě ČSSD, vidíme to na jejich posledních volebních výsledcích, které jsou tristní. A já očekávám, že do příštího parlamentu už se nedostanou. Zejména budou-li mít to vedení, co mají teď, které patří přesně do toho zcela vyprázdněného, myšlenkově vyprázdněného spektra. Oni vůbec nenabízí žádný hodnoty. Jenom oni mluví o evropských hodnotách, to je celé. A o tom, že máme poslouchat a odezírat z rtu Angely Merkel,
To není hodnota ovšem, to je jenom výraz poslušnosti, podrobení se a lojality páníčkovi, který je za rohem, někde se o něj postaven. Myslím, že tohle to neplatí. Víte, proč si to myslím? Protože v posledních volbách několikerých velmi silně budovalo hnutí ANO. A hnutí ANO přece není systémová strana. Hnutí ANO je splácenina neskutečného množství lidí, názorů různých, rozmanitých, od sekulárních až po ultranáboženské. Mohl bych jmenovat jednotlivé poslance, ale nebudu to dělat, kdo se v tom vyzná, ví, o kom mluvím. A jako ta strana je velmi, velmi diverzifikovaná, nebo to hnutí, vnitřně. A spojuje ji vlastně jenom osoba Babiše a takového toho ekonomického nasměrování nebo manažerského nasměrování té reálné politiky, kterou oni provozují. Oni dostali ve všech posledních volbách významný procenta. Navzdory tomu, že jsou očerňováni a že jsou prostě ze strany médií velmi ostrakizovaní, a přesto ty hlasy dostali. A dokonce jsem se o tom bavil s jedním psychologem, to bylo po volbách 2017, jsem říkal, člověče, na Ústecku zvítězil Babiš a to je přece sociálně nejkomplikovanější region u nás. Je tam nejvíce sociálně exkludovaných romských občanů, je tam nejvíce nezaměstnanost, problémy v ekonomice, problémy ve všem vlastně, na co se podíváme, tak ty severní Čechy jsou na tom nejhůř a přesto tam zvítězil multimiliardář, to znamená člověk, kterýho by ty levicoví voliči měli intuitivně nenávidět za jeho peníze. On mi říkal takové vysvětlení, no to máš tak, když máš milion, tak máš nový auto a lidi ho vidějí a závidějí ti ho. Když máš 8 milionů, 10 milionů, tak máš hezký dům na konci města, na předměstí, lidi to vidějí a závidějí ti ho, protože to je ještě věc, kterou si umím představit. A když máš prostě 120 miliard, tak to je barák plný bankovek nebo nějakých čísel, bitcoinu, nevím čeho. A to si ty lidi už představit neumějí, čili už ti to nezávidějí. To je jen taková jako drobná nápověda toho, k čemu směřuju. Ta hnutí jako SPD nebo ještě více ANO kanalizuje nespokojené hlasy, kanalizuje nerozhodnuté hlasy. V českých volbách zpravidla rozhodovali v posledních 20-15 letech nerozhodnutí, kteří se na poslední chvíli někam přidali. A najednou jim nabídl tady Babiš jedno jednoduché triviální heslo bude líp. A to je něco, na co slyší každý, ať má vysokou školu 10x nebo je od lopaty. Každý by si přál, aby mu bylo líp. A ten Babiš v bílé košili na těch billboardech to říkal docela věrohodně. A teďkon po těch volbách 17 ukazuje, že se mu i navzdory těm covidům a všem těm nepříjemnostem, které nás potkali mimo naše zavinění, takže se mu daří držet ještě jakž takž tu ekonomiku nad vodou, což je skoro rovno zázraku. Takže já předpokládám, že i v těch příštích volbách za rok, pokud ho nepřejede auto nebo se nestane něco podobně dramatického, tak bude mít šanci za ty volby vyhrát navzdory tomu, že se všechny naše agentury, které jsou placené z různých stranických sekretariátů, snaží nás přesvědčit, že to tak není a že jeho procenta padají a že zvítězí Fiala nebo Bartoš nebo nějaká takováhle takzvaně lepší strana. Ono, když si sečteme, že v těch volbách v 17. roce dostal Babiš nějakých 30% a k tomu bychom připočítali těch tuším 10-11% SPD, tak máme 40% část toho voličstva, které se zúčastnilo voleb, které je prostě nespokojené s tou protilehlou stranou. A ta protilehlá strana tím, jak je rozbitá, nejednotná a neschopná udělat jakoukoliv jednotnou politiku, protože je tam více předsedů než členů a všichni chtějí být první. A nemůžou být čtyři první, může být jeden první. Nemůžou mít čtyři předsedy, to by dopadly jako v Jugoslávii po smrti Tita, když tam měli ten šestičlenej prezidentský tenhle personál a dopadla Jugoslávie tak, jak dopadla, že ano. Takže myslím si, že to tak není, že prostě jako lidé volí intuitivně, často z protestních důvodů, často z nespokojenosti a často z možná i naivní důvěry.
že tady tenhle ten novej útvar nám přinese to, ono bude líp. Benjamin Kuras, myslíte si, že je to přirozená psychologie části lidí sáhnout po něčem ověřeném, osvědčeném, třeba že víme, že je to špatné, že nám to nedělá dobře, ale už to prostě známe a to platí nejenom pro politiku, ale třeba i pro potraviny. Ten spotřební koš, každý je zvyklý na tu svou značku čokolády, těstovin, rýže, koření nebo různých omáček a tak dále. A když víme, že tam jsou konzervanty, dochucovadla, éčka, stabilizátory a tak dále, že to asi není to pravé ořechové, ale prostě nám to tak nějak chutná, jsme na to prostě zvyklí. Tak to koupíme. A podobně jako lidé volí ty známé, i když špatné politiky. Benjamin Kuras. Já bych se chtěl vrátit ještě k jednomu fenoménu, který jsme zatím ani tak si nepovšimli, a to přesmyčky v ideologii stran. Ono se stalo téměř ve všech světových demokraciích se stalo to, že kdysi takzvané levicové strany, které měly zastávat zájmy pracujícího lidu a té nižší třídy, se proměnily ve strany intelektuální elity, jak to vidíme na Labour a demokracii nebo ODS nakonec vlastně dneska a TOP hlavně ještě nejvíc. Strany, které byly konzervativní dříve a stranili těm kapitalistům nebo dokonce té aristokracii, najednou se dostali do pozice, kde musí hájit zájmy toho lidu, jehož, který se cítí být těmi levicovými strany opuštěn. Tak to vidíme, to se stalo s Trumpem v Americe. Konzervativní strana v posledních volbách vyhrála většinu těch dělnických hlasů a ta nižší třída, nebo takzvaná ta méně vzdělaná nebo méně intelektuální třída v Česku si zvolila toho Babiše a částečně i SPD, které občas slyšíme jako vlastně jedinou stranu, která se zabývá třeba problémem lidí v exekuci, nápravě systému exekutorů a podobných věcí, které by měla dříve prosazovat taková strana jako ČSSD, která se tímto problémem přestala úplně zabývat. Takže to osvědčené, jak se vrátíme k tomu jídlu, já samozřejmě si dávám pozor, abych nejedl žádné chemické sajrajty v jídle, ale nejdu ale zas do toho extrému nutně, že kupují bio, které je tady dvojnásobně dražší, zatímco v Británii je třeba jenom o čtvrtinu dražší, takže tam si ho člověk může dovolit a tady už musí být hodně v té dobře situované elitě, aby mohli jíst úplně zdravě, ale těm chemikáliím se samozřejmě vyhýbám. Ale to experimentování, no já mám kulinární zvědavost vysokého kalibru, já jsem prošmejdil celou Evropu a vyzkoušel ta lidová jídla ve všech možných vesnicích Francie, Itálie, Španělska a Portugalska, takže já trpím kulinární zvědavostí. A když já jsem se po těch letech vracel do Česka, kde tu je, a to se stalo s téměř všem emigrantům, my jsme tady přijeli a tady bylo jenom výběr 4 nebo 5 jídel, ty knedlíky dobře kuláš, svíčková, vepřo knedlo, a když jste měli kliku, tak jste dostali smažený květák někde ještě. My jsme tomu říkávali menu fix bolševiks. To bylo takové to menu, které jste dostali ve všech restauracích úplně stejné a já opravdu kvituju s velkým potěšením nebo s velkou úctou do jaké kvality a alternativ různých se ta česká kuchyně dostala před tím koronavirem a já mám strach, že to tím koronavirem opět zanikne a vrátí se to k těm takovým těm základům, co to je toho nejjednodušší kuchyně. Já jsem tomu říkal, já jsem to dělil na kuchyni levicovou a pravicovou. Levicová to bylo to závodní jídlo a všude stejné, zhruba stejné věci. Když jsme tedy přijížděli, tak jsme si to všímali jako opravdu levicového. A ta pravicová je právě v tom, že člověk vystoupí z toho svého, z té své bedny, z té své zabedněnosti a vyzkouší si něco jiného,
vyzkouší si něco. Když Češi začali potom v 90. roce cestovat, no tak samozřejmě ochutnávali a zkoušeli to doma a mělo by to tak být. Já trochu, když se teďka mluví o tom, o té soběstačnosti nebo o to, o těch kvótách na potraviny, které že musí být z určitých procent, já nevím, 55, to začíná, musí být domácí. Já mám strach, aby to nezašlo do extrému, že já budu muset opět místo gorgonzoly jíst nivu. A to by mě jako velice rmoutilo například. Takže pozor, aby to nezašlo do druhého extrému a abychom si zase nevrátili do takové té jednoduché českosti a vyhýbali se těm inspiracím z kuchyní zahraničních. Konzervatismus anebo progresivita v jídle anebo v politice Petr Žantovský. Tak já bych ještě dodal na margo toho té kulinární diskuse jednu metaforu. Ono se s tím souvisí a vlastně to je trošku odpověď na vaši otázku, tuhle tu poslední. O co totiž jde u těch Eček? Tam nejde jenom o to, že si výrobce, producent zjednodušuje život, prodlužuje životoschopnost expirace těch produktů a tak dále. To samozřejmě je pro ně velmi důležité, ale existuje také určitý způsob, jimž se z některých jídel vytváří prostřednictvím nějakých přísad návykovost. Týká se to třeba u některých typů cukrovinek, kdy, když vám to chutná, tak v podstatě jakoby nemůžete přestat. Vlastně vás to stále nutí si to pořizovat. Nějaký tatranky, fidorky, nevím, co kdo jí. Já to nejíst nemůžu, protože bych si to nemohl dovolit, neprošel bych dveřmi, ale taky mi to chutná. Ale vím, že to prostě je, má to svoji návykovost. A říkám to jako metaforu. Ne kvůli té fidorce, ale kvůli tomu, že ona se z té politické scény vytratila svým způsobem taková ta lojalita ke značce. To, že prostě Tony Blair dělal v podstatě středovou, často až v ekonomice, až pravicovou politiku, to, že pomohl americkému Bushovi, který se zase choval levicově velice často, viz jeho nesmyslné hypotéky pro to regánské přistěhovalce, ze kterých vznikla celá hospodářská krize 2008-2012, tak jako on mu pomohl rozpoutat zbytečnou válku v Iráku, ze který zešla spousta dalších důsledků negativních, tak jako najednou vy nevíte, kdo je kdo. On o tom mluvil Ben prve u těch našich stran, ono to platí samozřejmě i u těchhletěch, co bylo na Blairovi proletářského, když to řeknu blbým starým slovem, a co bylo na Bushovi mladším konzervativního republikánského takového toho ten kovboj na tom divokým koni, který prostě hlídá ty americké hodnoty a bojuje za ně jak šerif místní zvolený v přímé volbě. Nebylo ani na jednom z nich nic takhle principiálního nebylo. A to je velká škoda, protože tím se vlastně i vytrácí ta návykovost volit tuhle stranu, protože mě nesklamala. Jako mě ODS, já jsem byl dlouhá léta za Václava Klause voličem ODS, myslím, že jsem je volil naposledy v roce 2006, právě to byla ta Topolánková vítězná 36. A to bylo naposledy, protože pak ta strana začala dělat čím dál větší a větší a větší ústupky vůči původní ideologii a zcela se rozplynula v tom bezbřehém žvanění a biznisování a zákulisních kšeftech. A to už nebylo možné volit. A já, ačkoliv jsem nebyl členem ODS, a neměl jsem s ním nikdy formálně nic společného, měl jsem tam spoustu přátel a pracoval jsem v poslanecké sněmovně jako poradce Václava Klause, ale ne jako předsedy ODS, ale jako předsedy poslanecké sněmovny, takže jsme se zabývali legislativou, nikoli praktickou politikou. Tak jsem je volil a najednou jsem byl úplně ztracený a zrazený. V eurovolbách jsem potom volil Svobodné, jak o tom mluvil Ben před chvíličkou, a to byl ten jediný úspěch Svobodných za celou jejich historii, kdy se Petr Mach dostal jako charismatický lídr té strany, se dostal do Europarlamentu a nějakou dobu tam pobyl a já jsem si ho teda teď odbočím. Velmi vážil toho, že když potom přišly parlamentní volby, tak odešel od toho velmi dobře placeného evropského koryta, kde za nula práce dostával třikrát větší plat než český prezident.
tak od toho dokázal odejít, se pustit ano, místo Jiřímu Plynovi a věnovat se výlučně té straně a její prezentaci před parlamentními volbami. To, že ta prezentace nebyla úspěšná, je věc jiná, ale prostě od Macha to bylo velice seriózní a státnické gesto. Takhle jedině mohl tu svoji partaj posílit. Nejenže ti jsou také pryč, tak já mám opravdu vážný problémy vždycky před každými volbami. Vždycky se nějak rozhodnu, ale věřte mi, že se nerozhoduju pro ty 5%. Ještě jak jste řekl, že byste neprošel dveřmi, tak vy neprojdete dveřmi ani teď, ale vrchem, nikoli po stranách, tak vzhledem k vaší výšce, tak to je jenom, abychom to... Otázka velikosti dveří. Velikosti osobnosti. Ještě bych se chtěl dostat k jedné takové věci, protože vy jste od té evropské politiky zamířil potom zpět do České republiky a to mě tak trochu nahrálo. Benjamin Kuras, každý někde žijeme, kde si bydlíme. Chceme si ten svůj životní prostor zvelebovat, kultivovat, zušlechťovat. A máme zájem na tom, aby místo, ve kterém žijeme, bydlíme, tak aby zkvétalo. Proč myslíte, že lidé nenavštěvují místní zastupitelstva? Nezajímají se o lokální problémy, o tom, co se chystá v jejich městě? Já jsem to viděl, když jsme dělali krajské volby třeba, procházeli jsme téměř všechny kraje, všechny regiony v České republice. A ta poslechovost byla mnohem menší, než třeba, když se řeší třeba americké volby. Čím to je, myslíte, že lidi zajímají více ty vzdálenější věci, které nemohou ovlivnit? A ty lokální, které by ovlivnit mohly, tak ty jsou mimo centrum jejich zájmu. Nemělo by to být naopak, když třeba srovnáte i s českými a britskými voliči? Je i v Británii takový ukázalý nezájem o komunální politiku? Tam je, já myslím, že tam právě je zájem, větší zájem o komunální politiku, než o tu celostátní. Tam jsou ty jednotlivé, já si pamatuju, když jsem se ještě aktivně trochu účastnil těch akcí, například, když jsme měli, to už se vracím, ale do doby ještě před zalejbalistických vlád, kdy my jsme měli v severním Londýně velice, velice extrémní levicovou radu, kterou tehdy vedl Ken Livingstone, který se pak stal hodně levicovým starostou Londýna, tak jednu dobu tam jsme tam měli stávky popelářů a to bylo tak, že se nám tam hromadili před domy ty pytle s odpadem, který už tam nám do toho lozili krysy, tak my jsme dali dohromady několik ulic dohromady, jsme se domluvili, že tady někdo má kamion, někdo má nakladák, tak to všecko odvezeme na schody toho starosty. A dali jsme to tam, tam měl takovou hromadu, že tady stávka okamžitě skončila. Takže takových akcí si možná i zvlášť teda v menších městech, kde ti lidé, nebo vesnicích, kde ti lidé se znají líp, než my jsme se znali v té své čtvrti a nás to jako sousedy poprvé přivedlo k nějakému takovému vzájemnému poznávání, které běžně v Anglii nefunguje, protože sousedé se jenom zdraví a řeknou si něco o počasí a neradi se zbližují. Takže takhle by to mohlo fungovat všude. To je, já myslím, že na českých vesnicích to takhle taky funguje. Já bych tomu dodal možná osobní zkušenost. Já bydlím v takovém městysu, když jsem se sem před 20 lety nastěhoval, byla to vesnice, kousek za Prahou směrem na Plzeň a dneska máme nějakých, já nevím, 4,5 tisíce obyvatel, což je dvojnásobek, než bylo tehdy. A byl jsem tady taky chvilku v zastupitelstvu místním a tak jsem pozoroval tu komunální politiku zblízka a musím říct, že je svým způsobem mnohem transparentnější a zajímá ty lidi. A teď mluvím o lokální politice, nemyslím o krajské, protože kraje jsou podle mého názoru úplně přebytečný prvek v tom státním systému a taky třeba i ten už jmenovaný Václav Klaus velmi silně vystupoval proti vytvoření vyšších územně správních celků, tedy ten systém okresu byl dokonale funkční a zejména občansky uživatelsky vlídný, protože ti lidé měli blízko k určitým orgánům státní správy, samosprávy, k určitým věcem jako lékařské ošetření a tak dále. Dneska jezdí do krajského města, je to všechno mnohem, mnohem komplikovanější a bylo to vytvořeno jen kvůli tomu, aby vznikly nové trafiky pro některý typ politiků. Ale to se nechci k tomu vracet. Chci říct tady z toho venkova,
Vidíme to i na té volební účasti. Na komunálních volbách bývá zpravidla nejvyšší volební účast. Dokonce možná vyšší než parlamentních a prezidentských. To teď, ta čísla nemám před očima, dá se to dohledat na volby.cz, ale vím, že prostě tady v tom, na tom venkově ta volební účast je indikátorem zájmu lidí o tu svoji polis. A tady ten zájem je jednoduchý, tady vidíte, jestli máte nový chodník, nebo padáte do kaluží a do jam v asfaltu. Vidíte, jestli máte dostavěný nový křídlo školy, protože do savadního už se vám ty děti nevešly a bylo to neúnosné. A tak dál, a tak dál. To jsou věci, které investuje to město, nebo ta obec. A na to si lidi dávají velký pozor. My tady máme už třetí období jednoho starostu, předtím tady byl dost velký chaos. A tenhle ten člověk se ukázal navzdory tomu, že nastupoval jako velmi mladý, tak se ukázal jako docela přijatelný pro mnoho lidí, včetně důchodců. Tady je silný klub důchodců, který má hodně vlivný postavení pro tu obec, protože oni mají nejvíc času a nejvíc by mohli kverulovat, když to tak řeknu. A oni nekverulují, protože jsou spokojený, starosta to s nima umí, čas od času jim udělá nějakou merendu a hlavně jim udělá ten chodník, po kterým ty babičky chodí s nákupem a nezakopávají teda o ty díry. To je strašně důležitý. A kdyby se dokázala i ta vyšší politika nějakým způsobem zracionalizovat, a teď neříkám jenom zase zúžit na nějaký profání výdobytky pro spotřebu občanskou. Ale i jenže vidíme, že tady se odehrávají kšefty v miliardách. Každý si dokáže spočítat, jaké vratky, jaké různé desátky se tomu z toho odlupují. My máme nejdražší kilometr dálnice v celé Evropě. No to přece není tím, že bychom měli tak špatný povrch nebo terén, nebo tak hloupé dělníky, nebo projektanty. To je prostě tím, že se na té veřejné zakázce musí najíst nejvíce subjektů. A to bychom zavrousili k tématu korupce, to už je téma na jindy. Ale to je velmi silný téma v Česku. Dlouhá léta už za komunistů samozřejmě vědělo se, že když nedáte doktorovi fašku vína a sestře kafe, tak vás tam nechají v té čekárně 2 hodiny čekat. Zatímco když vědí, že dostanou, no tak jdete první, nebo jsou z toho, plynou z toho výhody. A to je taková triviální základna pro tu celospolečenskou korupční náladu. A ta tady je. Je mi to i to, že to říkám, protože to je taková jako floskule, kterou používají všechny ty takzvané systémové strany, ty 5%, furt mluví o korupci, ale za prvé se na ní celá ta léta podíleli a za druhý nikdy nic proti ní neudělali, jenom plácají pusou. Takže to je nedůvěryhodné, pochopitelně. Možná právě to je, protože ty strany, které tak žvaní rády o korupci, tak oni sami se chtějí dostat k těm penězovodům. A dokud u těch penězovodů nejsou, tak potom žvaní o tom, že ti ostatní dělají to korupce. Petr Šantovský a Benjamin Kura jsou hosty u nás na Svobodném vysílači. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, písnička je na cestě a po ní budeme pokračovat dále v naší debatě. Zůstaňte s námi, příjemný večer. Máme po písničce, zdravím vás tu opět zpátky. Od mikrofonu vás vítá Vítek na Svobodném vysílači a spolu se mnou nás naším večerním vysíláním provází novinář, komentátor, vysokoškolský pedagog Petr Žantovský a česko-anglický spisovatel, publicista a překladatel Benjamin Kuras. Benjamin Kuras, když porovnáte situaci v Česku i ve Velké Británii, stotožně byste se s výkladem, že do politiky vstupují vesměs lemplové, co nic pořádně neumějí, v běžném pracovním životě se nejsou schopni uživit a tak zkouší štěstí v nějaké veřejně placené funkci. A ti, kteří se naopak uživit dovedou, tu svou práci dělají pořádně a do politiky vesměs nestupují. Jde o, řekněme, určitou vyspělost politické kultury. Shledáváte nějaký rozdíl v politicích v Česku a Velké Británii, Benjamin Kuras? V Velké Británii jsou dva typy politiků. Jedni, kteří jdou rovnou do politiky z univerzity, kdy už jako studenti třeba dělají asistenty poslanců nebo podobně. K těm patřil třeba Tony Blair a Cameron. A nejsou oni v takovém jaksi váku skleníkovém, kde v podstatě nemají styk s tou veřejností, s těmi reálnými věcmi? No, dá se to tak říct, protože to jsou většinou chlapci ze soukromých škol,
kteří šli z dobrého vzdělání pro, řekněme, pro státnického, takového státnického vzdělání z těch soukromých škol rovnou na elitní univerzity. No a pak tam byli takoví, jako byla Thatcherová, kteří se vypracovali napřed se teda vypracovali k nějakému řemeslu nebo povolání a pak přes obecní a okresní se teprve dostali do parlamentu. Já se omlouvám, že vás přeruším. Nehýbe se vám tam nějak mikrofon nebo neutírá se vám o límec nebo o košili nebo něco takového? Jo, se mě trochu snížil a utírá se mě o fousy. Už je to lepší. A pak jsou tam takoví politici, kteří opravdu si založili nějaké povolání, jako byl třeba John Major, on byl bankovní úředník, ani dokonce neměl univerzitu, no a Farage taky byl bankovní úředník původně, takže ti šli do politiky už s nějakým stykem s reálnou ekonomikou, než do té politiky šli. Já bych skoro řekl, že jich je tak 50 na 50 v britské politice. V české politice zjišťují, že tady je příliš mnoho politiků, kteří do té politiky vstupují chudí a odcházejí z ní trochu bohatší, než do ní vstoupili. V Británii to není tak nutně, protože mnozí z těch elitních politiků tam vstupovali už jako dědici bohaté bohatství, jako Cameron a Johnson už něco měli zděděno. A navíc Johnson byl velice úspěšný spisovatel a novinář, vydělal si velké peníze, mnohem větší, než vydělává jako premiér. Takže je to v Británii, jsou tyhle ty dva typy. V Česku kolik těch typů, kteří do politiky jdou, když už mají vyděláno, no já vím jenom o jednom a to je Babiš. To jsem chtěl právě možná navázat na to. Já si vzpomínám na Davida Camerona, když se chtěl přiblížit těm lidovým masám, tak si snad objednal někde hamburger a začal ho jíst příborem. To byla taková dost... On vlastně nikdy snad nejedl hamburger, že nevěděl, že ho mají s rukama. A Boris Johnson teďka dělá, aby se ukázal, že taky je proletář, tak ukazuje, jak se dělá čaj s pytlíkem, ne už sypaný čaj, jak se dělal tradičně konzervativně, tak už tam dává ten pytlík a ukazuje, takhle se dělá čaj. A pak to ještě nalije mlíko a teďka to i s tím mlíkem to tam míchá dohromady. Takže to je jako to je konec konzervatismu. Když už tohleto premiér, konzervativní premiér si dělá čaj z pytlíkového čaje, to je konec britského konzervatismu. Já nechci říkat, že mám tolik peněz, jako má britský premiér Boris Johnson, ale ten čaj sypaný si opravdu udělám a je velmi vynikající, takže mu vřele doporučit. Ani to není tak drahé, za to, když jdete někam do čajovny a ten čaj je tam neskonale dražší, než když si sypaný čaj koupíte přímo a uděláte si ho doma. Nicméně Petr Žantovský, jak to vidíte vy, když začneme o té komunální politiky, vstupují tam vesměs lidé, kteří jsou v civilním životě lemplové, nepoužitelní, nemají za sebou úspěšnou kariéru a ve vstupu do politiky spatřují snadno získané peníze za minimum úsilí. Samozřejmě to nebudeme paušalizovat, protože určitě namítnete, a já se tomu ani nedivím, že znáte spoustu takových v komunále, kteří tu svou práci vykonávají řádně a svědomitě. Já také znám, protože jsme dělali ty krajské volby a předtím i komunální. Ale jde mě o ten všeobecný trend spíš v České republice. Petr Žantovský. Já nevím, jestli to v tom komunále funguje takhle úplně přesně rigidně. Jako v parlamentu máme lidi, nebo jsme měli a máme ještě lidi, kteří se tam v podstatě narodili, kteří nedělali nic jiného v životě než politiku. To je zpráva Marek Benda a zleva Bohuslav Sobotka, jenom jako příklady. Takových lidí tam je docela dost a bylo celou tu dobu po roce 89. Nicméně na tom komunále, já jsem tady mluvil o tom, že máme třetí období nějakého starostu a předtím tady byl trošinku chaos a bylo to dáno možná právě tímhle, o čem mluvíme. Tenhle ten starosta je bývalý rozhlasový redaktor a produkční, který myslím si, že nebyl neúspěšný, myslím si, že Martin Kolovratník. Martin Kolovratník, ne. Martin Kolovratník byl ředitel Pardubického studia Českého rozhlasu. Tenhle ten chlapec pochází z soukromé sféry rozhlasové a fungoval v jednom z úspěšných rádií a naučil se tam podle mě to podstatné, co potřebuje i jako starosta. To znamená mluvit s lidma,
být k ním empatický a vědět, že co udělám, musí pro ně být užitečné. Když to před ním tady byla taková vysloveně, nebojím se říct, soudružka, starostka, která předtím byla vyražena pro neschopnost ministerstva, tuším, že místního rozvoje nebo něčeho takového, strašně důležité ministerstvo, stejně jako tahle ta paní, ta byla důležitá, jak nevím co, a vyhrála ty volby jenom na tom v roce 2000, já nevím, kolik to bylo, ty komunální, jenom na tom, že vlastně negovala ODS a negovala Klause. Tehdy byla velká honička na Klause, vzpomeňte si, když se ODSka projela po smlouvě ty červnové parlamentní volby, tak se ze všech stran sypaly všechny výtky a námitky na Václava Klause a byl to strašně laciný terč. A on zafungoval i tady na té obci, protože tady zase ta ODSka neměla úplně dobrou pověst, měla za sebou nějaké tady kšefty z pozemky a já nevím co. A tahle ta madam, ačkoliv nepřinesla jeden jediný pozitivní návrh, tak vyhrála jenom tím, že říkala Klaus je špatnej. A potom její, tuším 6 leté, nebo jak dlouho fungovala v té funkci, bylo obrazem bídy a utrpení. To bylo to období, kdy já jsem byl také v tom zastupitelstvu a musím říct, že jsem odešel vlastně po 2 letech ze zastupitelstva kojení, protože to byly takový zabíjení času poslouchat plandy někoho, kdo ničemu nerozumí, ale ovšem chce rozhodovat a chce inkasovat ty vedlejší příjmy. To je přesně to, o čem Vítku vy mluvíte, že by to mělo mít nějaký odraz v té komunální politice, asi občas má. Tahle ta zkušenost mi to říká, ale jak povídám, jako lidé si to nenechají líbit a vidí do toho, takže se zachovají příště při volbách zase trošku jinak. A co se týče těch starostů, my máme v Čechách několik osobností, které byly třeba i v malých obcích, jako ve volené funkci, jako zastupitel, jako starostové. Já si vzpomínám na svého přítele Jaroslava Doubravu, který býval snad skoro 30 let, nejdříve předsedou Národního výboru a potom starostou ve své obci někde na Ústecku nebo na Jižní Moravě kousek od Brna v obci Mokrá Horákov. Stejnou dobu, taky desítky let, byl volen jako starosta František Pejřil, taky velmi schopný, slušný člověk. Takže jako říkám, lidi si to v tom komunále dokážou vybrat. Je mi moc líto, že si to občas nedokážou dostatečně vybrat v jiných typech voleb. Krajské jsou jim ukradené, senátní v podstatě taky, parlamentní tam funguje, může fungovat a možná bude fungovat, oni si to přejí, systém všichni proti jednomu, tím jedním je Babiš. Na těch krajích to funguje také, to vidíme v sestavování krajských koalic a jako to už ten občan do té míry neovlivní. Mě by samozřejmě potěšilo, kdyby se ty 5% strany do toho parlamentu nedostaly. Ať je to čistý a jasný, tady je nějaký ANO, tady je nějaká SPD, beru to odprava teda SPD, pak teda ANO někde v centru a napravo, nalevo v tom, mezi tím ještě někde v centru ODS a nalevo Piráti. To je jasná levicová strana naprosto bez diskuse. A to by bylo spektrum, ze kterého by bylo možné teda něco stavět a vybírat. Ty 5% šmudlové to strašně zatěžkávají ten systém, zpomalujou a vlastně jsou jedním z důvodů, proč ta demokracie nefunguje. Blížíme se ke konci našeho rozhovoru. Já se vás ještě zeptám, ještě vás, Petře. Co když ale někdo namítne, a je tady dost takových lidí, že pokud by měl politik svou funkci vykonávat za, řekněme, symbolický plat, měla by to být čestná funkce, tak by tam ale nepřicházeli ani ti čestní lidé, protože i ti se potřebují přece nějak živit. A i když si v tom civilním životě vydělají dost, nechce se jim investovat svůj čas a energii do něčeho, čeho nic nemají. To můžou potom rovnou ten čas trávit se svou rodinou. Namítají to třeba státní manažeři státních organizací, ČES, já nevím, vrcholoví úředníci, anebo třeba i ředitel České televize Petr Dvořák, který pokud by nebral těch svých 200-300 tisíc, já nevím, kolik je to přesně, měsíčně plus roční milionové odměny, tak by odešel do soukromého sektoru, který by ho zaplatil daleko více. Takže i manažeři státních institucí, včetně politiků, soudců, já nevím koho všeho, se musí umět zaplatit stejně jako v tom komerčním
komerčním privátním sektoru, protože by jinak do státních firm nepřicházeli ti kvalifikovaní manažeři a vedlo by to k celkovému krachu těch státních firm, z neschopnosti řízení, jo, těch státních firm. Co vy na to, Petr Žantovský, ještě? No, ta diskuse o tom, že politika je věc práce pro obec a měla by být v podstatě čestná, měla by být ctí a mělo by to být jako na té antické agoře. Tak tahle diskuse se vede dlouho. Já si pamatuju, že nejsilněji tuto myšlenku prosazoval Vladimír Železný v době, kdy byl ředitelem televize Nova a posléze senátorem a europoslancem a člověkem opravdu velmi dobře materiálně zajištěným. A ten říkal, že se domnívá, že by do politiky měli jít jenom bohatí, kteří tam nejdou bohatnout, protože pak jsou zkorumpovatelní. To je jedna stránka mince. Druhá stránka mince, když se podíváme na to, kdo je dnes opravdu bohatý a představíme si ho v té politice, tak by nám jako světu doopravdy, nejenom ze zadu ze zákulisí, vládli lidé jako Buffett, jako Gates, jako Soros a podobně. A nevím, jestli je to přesně ten stav, který si přejeme. Na druhou stranu nebuďme naivní a nemysleme si, že tady i naši oligarchové neovlivňují politickou scénu. Jako jeden velmi známý pražský developer dlouhá léta podporoval KDU ČSL, teď je, myslím, v pozadí STANu a jeho vzestupu. Samozřejmě pan Kellner má také své zájmy, také své vazby, také své potřeby, jak si prosadit určité třeba i legislativní změny, nebo obecně každý úspěšný a silný soukromý podnikatel má potřebu tu a tam ten legislativní proces ohnout nebo upravit ke svým potřebám, to je zákonitý, to platí a platilo vždycky, ale není úplně, a dělají proto své, že mají své lobbysty, mají své nějaké nosiče vody, to je, tak to chodí. Ale nejsem si jistý, že tihle lidé jsou tak jako těmi etalony vždycky, těmi etalony a zárukami služby pro tu obec, jak už jsem jí definoval. Je někde samozřejmě pravda uprostřed. Vy jste ten výtku jmenoval Petra Dvořáka, no tak zaprvé si nemyslím, že jeho předchozí zaměstnavatel Ronald Lauder, respektive PPF, platila v Nově lépe, výrazně lépe, než dostává dneska z našich veřejných kapes. To si nejsem jistý. On se do té Novy určitě bude chtít vrátit, jakmile ho vyhodí z České televize, nebo odejde, nebo mu skončí mandat. Tak konec konců PPFka tu Novu kupuje, takže jako takže je to docela nablízko a on je dlouhodobě s tou PPFkou jaksi pokrevně zblížen, ale zase to pro mě není důvod, abych si myslel, že by třeba Petr Dvořák byl jako zcela čistý, ideální pro českou politiku a že by pro ní udělal to nejlepší, co by mohl. Já myslím, že by to nejlepší, co by mohl udělat pro sebe a pro své donátory. Já bych do toho vstoupil ještě s jednou drobností, totiž s diskrepancí v platech mezi politiky a normálními povoláními. V Británii britský poslanec má přibližně stejný plat jako univerzitní profesor. V Česku má 3 až 4-násobný. A ten rozdíl je tak markantní v tom, že v té politice opravdu se dá vydělat víc než v jakékoliv normálním povolání nebo i podnikání. Proto tam máme tolik lidí, u nich je podezření na všelijaké buď korupce nebo kam víte tam plášť, populismus, jak tomu chcete říkat. Přece jenom v těch západních zemích, kde ta lépe placená povolání jsou několikanásobně lépe placená než u nás, ta touha lidí vstupovat do politiky není tak silná jako tady. Ještě bych si chtěl všimnout toho, kolik doktorů, lékařů vstupovalo do české politiky a mnozí si tam polepšili hodně, hodně. Já se zmíním o dvou kamarádech z Olomouce, jedním byl Mirda Macek a druhým byl Ivan Langer, kteří si vstupem do politiky polepšili hodně
víc, než by se jim stalo, kdyby provozovali medicínu. Ještě se vás, pane Kurasi, zeptám, nespočívá právě problém v tom, že se kandidátky u politických stran nestaví ze spoda, ale ze zhora? Centrální vedení zpravidla určuje čelní místa kandidátek, dosadí si svoje kamarády do většiny krajů i komunálů. Ti jsou jim samozřejmě zavázaní, proto poslušně potom vykonávají příkazy, pokyny vedení z centrální úrovně strany. A jednotlivec, ten politik, má minimální manévrovací prostor se mašinérie takového systému vzepřít, protože už je zpravidla nabočený do nějakých zákulisních dohod, klientelistických vazeb nebo korupce. Benjamin Kuras. To je samozřejmě jeden z hlavních problémů. Já když to srovnám v Británii, tak jak říkám, většina politiků začíná na těch nižších úrovních a vypracuje se, vypěstuje si určitou pověst u těch svých v tom svém úvodě. Tam lidé víc volí osobnost než stranu. Samozřejmě volí takovou osobnost, oni již vědí, že bude zastávat politiku té strany, za kterou do parlamentu nebo do místních zastupitelstv vstupuje. Ano, samozřejmě. Osobnosti jsou důležitější nebo stejně důležité jako politika strany. Ještě Petr Žantovský, jedna z posledních otázek. Myslíte, že je problémem velká porce naivity u lidí zvenčí, kteří nevidí ani nemohou vidět toho zákulisního mocenského boje, systémové individuální nesvobody, bych řekl, těch jednotlivců politiků ve stranických kolosech, kdy se ocitají v pavučinách zasíťovaných kuloárních dohod, ve kterých jsou komusi povinovaní zvednout ruku pro nějaký návrh, protože to, co si je podmíněné, je zase opačnou dohodou, kdy jim opozice pustí zase jejich návrh a tak dále. Prostě ten celek podléhá několika sezhora tlačeným agendám. A pokud by lidé nahlédli do té reálné politické kuchyně, jak se dělá ta reálná politika, neviděli by jenom ty matné obrysy z různých kauz a kauziček, které občas problesknou do médií, do novin, tak by to mělo opravdu devastující vliv na důvěru lidí v politiku jako takovou. Petr Žantovský. Tak já myslím, že díky slavnému úsilí našich médií, zejména mainstreamových, ta důvěra je na bodu nula. Mainstreamová média vytvoří vždycky nějaký mýtus, nějakou kauzu, někomu jdou po krku a tak dále. Lidé, kteří mají v hlavě zbytky soudnosti, si začnou ťukat na šeho a říkat, jestliže je někdo předmětem takto urputné štvanice, tak na tom bude něco podezřelého. A v tu chvíli tady máte nedůvěru vůči politice jako takové a jejímu smyslu. A ta nedůvěra se podkopává už právě od času Mirka Topolánka. A je to veliká škoda, protože možná dokonce i jsme překonali ten komplex toho Sarajeva v roce 1997 a až do roku 2002 byla důvěra v určité politické hodnoty na místě. Ale to jsme zase v těch hodnotách a to jsme u té ideologie, když se ztratí myšlenka, tak se ztratí důvod. Poslední otázka pro vás, pro oba. Myslíte, že je problém i v mentálním a psychologickém posunu veřejnosti ve vnímání zločinu, loupeže, podvodu? Já to totiž rád připodobňuji ke třem borcům, kteří v kuklách a s bouchačkami naběhnou k poštovní přepážce a pod hrozbou, zastřelením a tak dále si vyžádají všechny peníze, které tam mají. To se považuje za hrozný zločin, hrdelní zločin, zločinci, gauneři, zavřít a zčernají. Zatímco usměvaví borci, jiní borci, ve značkových oblecích a v kravatách vytunelují v klidu banku, odkloní část zisků do svých nastrčených firem, to zdravé jádro, to nemocné jádro nechají, ať zkrachuje, to veřejné samozřejmě, a to je dnes u části veřejnosti považované skoro až za chytrost a šikovnost, protože je to navíc, a to je na tomto nejkouzelnější, v souladu s platnou legislativou. A stejně jako zločinci na poště, tak i zločinci v bance anebo v politice. Každý krade prostě jak umí, jenom každý trochu jinak. Není tam právě posun v té mentální psychologické rovině u veřejnosti, jedni gauneři jsou loupežníci, zatímco jiní gauneři jsou chytří a šikovní. Benjamin Kuras. Já si vzpomínám, tohle je taková anekdota, ale opravdická. Já si vzpomínám, co mě kdysi vyprávěl John Bock, který byl nějakým náměstkem ministra čehosi v té první po revoluční vládě. A v parlamentě se hlasovalo, jeden z prvních návrhů na hlasování bylo zrušit zákon o socialistickém vlastnictví.
všichni nadšeně tleskali, že konečně teda dobře, zrušíme tenhle ten zákon. A John tam, nebo někdo tam řekl, no prosím vás, ale když vy nemůžete zrušit zákon o socialistickém vlastnictví, dokud neschválíte zákon o nějakém jiném stylu vlastnictví. A to už jako nikoho nenapadlo a po já vím, asi rok neexistoval žádný zákon na ochranu žádného vlastnictví, tedy socialistického vlastnictví. A to socialistické vlastnictví bylo tedy hezky krásně rozebráno do různých různého soukromého vlastnictví, které pak dodatečně bylo schváleno nějakým zákonem na ochranu toho soukromého vlastnictví. Takže tam to někde začalo. Taková ta Češi možná mají, protože Češi byli vždycky takový trošku rádi obcházeli zákony a trochu je vyšvejkovávali. A taky na Valašsku ještě navíc to byli zbojníci proti panstvu, tak vždycky ten, kdo dokázal ty mocné nějakým způsobem ošulit a prošlo mu to, byl hrdinou. A proto možná tady pořád neexistují dostatečně přísné zákony na trestání takovéhoto odklonování majetku, který by měl patřit někomu jinému nebo něčemu jinému nebo nějaké jiné firmě nebo třeba tomu i tomu veřejnému sektoru, že se ty zákony možná by prošly, kdyby na tom dostatečný počet politiků se nějakým způsobem nepodílel. Petr Šantovský, stejná otázka. Já myslím, že to je to tež, jako jsme řešili předtím tu důvěru. Předpokládám, nebo pamatujeme si všichni, jak tady teď mluvíme, že před těmi 30 lety tady bylo určité nadšení pro, a teď v uvozovkách, budování kapitalismu. Byla ochota utahovat opasky, byla ochota zkousnout dočasný ekonomický pokles jaksi s tou vizí, že bude líp, ano, to je důležitá věta stále a celou tu dobu. A ta důvěra se okrouhávala, osekávala. Teď si pamatujeme, že v 80. letech se říkalo, kdo nekrade, okrádá rodinu. Míněno nekrade z veřejného, ze státního, socialistického. To byla velmi devastující a demoralizující parola, kterou se tehdy mnoho lidí řídilo a kdy platilo opravdu tohleto sympatické Ježíš soused si ukrad o jeden vozejk víc špon ve fabrice, toho musím dohnat. Nebo soused utek z práce už ve 12, zatímco měl makat do 4, no tak to já teda uteču už ve 11 a budu větší hrdina a okecám ten režim. My jsme nějak nezvládli, a můžou za to spíš politici než lid, ten přechod v mentalitě, že teď neokrádáme nějaký erár socialistický, ale okrádáme sami sebe. To je naše. Takže to se vrátilo do značné míry spolu s tou klesající důvěrou v politiku obecně se vrací takové to, jak říká Ben, švejkování, a ono to má bohužel i tyhle ty podoby, že a tím, že vlastně ještě navíc se posiluje ten erár, zvyšuje se počty úředníků, tedy korupčních příležitostí, posiluje se ten polostátní sektor, místo toho, aby se pokud možno privatizoval racionálním způsobem, tak se posiluje a začíná vlastně ten atmosféra ve státě začíná připomínat té 80. leta. Taková ta dekadence, rozklad a nedůvěra v budoucnost. A to není dobře. O politice a politicích, reminiscencích amerických voleb, hrozbách korespondenčních i elektronických voleb, ale také o zájmu či nezájmu, o komunální politiku, komunální problémy v místech, ve kterých žijeme, jsem si povídal s novinářem, komentátorem a vysokoškolským pedagogem Petrem Žantovským. Petře, moc vám děkuji, že jste s námi byl a ať se tu příště setkáme s opasky stejně utaženými jako dnes. Díky. Já děkuji za pozvání, zdravím vás, zdravím Bena Kurase a samozřejmě všechny naše posluchače, děkuju. A druhým naším hostem byl česko-anglický spisovatel, publicista a překladatel Benjamin Kuras. Také zdravíme a mějte se hezky, díky. Děkuju a přeju veselé dny. Tento i ostatní pořady si, milí posluchači, stáhněte buď z našeho mateřského webu, anebo zavítejte na YouTubeový kanál, kde prosím klikněte vpravo nahoře na tlačítko odebírat, abyste nezmeškali další pořady, které pro vás na Svobodném vysílači chystáme. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, přeju vám hezký večer. Prosíme, pomozte nám s propagací kanálu Studia Tapin Rádio Svobodného vysílače CS.
Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem Sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořad sdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme.